cesta je pro mě určitým pokračováním toho, co jsme natočili před 2 lety, což byla deska Proměna. A Siddhartha je vlastně taky takovou proměnou jednotlivce, vlastně v dospělého člověka, proměnou hledajícího člověka, který se touží proměnit v nějakou, hledá svou nějakou osobní zralost, osobní nějakou mentální zralost, duchovní zralost. A Siddhartha, je, krom toho, že to je teda samozřejmě inspirovaná novela nebo báseň od Hermana Hesse, tak to, co mu pomůže proměnit se, je řeka. Siddhartha je pro mne moment, kdy jsem prozřel jistým způsobem a otevřel jsem sám sebe a řekl jsem si, aha, existuje jiný způsob, ne jenom tenhle ten materialistický svět, neexistují jenom pouze prostě stavy ulpívání na něčem, ale existuje tahle ta krásná duchovní cesta. Tohle to je pro mě Siddhartha. Pro mě to má 2 roviny. Pro mě jednak Siddhartha je první setkání s Hermanem Hessem. To je první kniha, kterou jsem od něho četl. A je to pro mě strašně vzácná kniha. Kniha o člověku, jeho nitru a hlavně o svobodě, o absolutní svobodě, o tom, jaké svobody člověk může a měl by vlastně dosáhnout. No a v té druhé rovině Siddhartha samozřejmě pro mě teďka kus krásné hudby, kterou napsal Honza Gajdica a kterou se tady snažíme natočit a já doufám, že se nám to povede, protože jsou tam pěkné texty a je to pěkná muzika, takže mám z toho radost, z té práce. Divně. Já mám pocit, že já jsem dobře teď momentálně. No ale je to možná, že... A ten odstrej jde pozdě, víš? Tak dá. A tady to nechceš, Robert, tam ten klavír zahrát? Tady toto, rovnou? No, chceš to tam opravit, nebo už to je posunuté? No to mrož posunuté místo, ale myslím, že ještě nějaký ten od... Tak vysoko, že to asi opravíš, ne? Opravíš? Opraví to? Siddhartha je i do jisté míry takové ekologické téma třeba pro mě. Je to určité souznění s řekou, souznění s přírodou, souznění s okolním vesmírem, s bytím. Je to vlastně stotožnění se sama ze sebou. Siddhartha pro mě znamená hodně velkou hudební inspiraci, protože stylem, jakým je Siddhartha napsaný, je ten styl je velice zajímavý a rozhodně pro člověka, který se věnuje muzice, jako třeba já a mám muziku rád, tak je to velká inspirace pro to, jak třeba ty nápady uchopit, možná jak se nechat inspirovat při tvorbě jiné muziky, třeba i jiného žánru, jiného druhu, ale každopádně ty nápady jsou silné a je to velká inspirace pro budoucí hudební život. No, Siddhartha, takové velké téma, ideální pro zpracování ve formě progrokové opery. To je prostě si myslím, že to k tomu vyloženě vyzývá. Zrodil se syn, podoben a jiný, křídly chce mávat, navždy však připoután, je
k obrazu stín. Od stromu daleko nepadne jablko, z člověka zrodí se člověk jen zas. Těžkým je údělem pomáhat synovi po větru větrem zavlažit sráz. Na příčiny, důvody, a ona odpoví, voda chce do vody. Ptám se já řeky na cenu svobody, a ona odpoví, voda chce do vody. A ona odpoví, voda chce do vody. Když jsme točili první desku Slavnost pro jednoho, tak si pamatuju, že mi Jenda, náš kapelník, kytarista, skladatel vůbec jako hlava kapely Jeseter, půjčil knihu Hermana Hesse Siddhartha a řekl mi, tohle je cesta, po které bych se chtěl jednou vydat. Takže pro nás to je určitě logické vyústění v tom, že jsme začali točit jako třetí desku Siddhartu. Že jo? To bylo prostě nevyhnutelné. Ta deska je monolit z jednoho kusu, kdy vlastně libretto jsem sice psal asi 3 roky, ale ta hudba vznikla během velice krátké doby, kdy vlastně to byl určitý přetlak a já jsem to napsal během, nebo krom až na jedné věci, kdy jsme se podíleli společně, tak jsem to napsal de facto v jednom jako zápřehu. Což je dobře, sice 2-3 skladby jsem si nechal na ně odstup, ale má ta deska takový jednotný ráz. Potom chtěl ten kam, to
já ho moc ne, jako, jak to by vypadalo, kdyby se on přidal, jo? Kdyby se on přidal, dokážeš ho teď přidat, ale to nedokážeš ho teď přidat, jako jen pro poslech. Ten rantur. Je to o vnitřní proměně, to je takový ten evropský jaksi prvek, a je to o vlastně tom buddhistickém, o tom buddhistickém vhledu na ten svět, o tom, že sám člověk není nic, všechno je jenom souznění. Čili je to určité pokračování, abych to nějak uzavřel, a je to nějaký druhý díl sebepoznávání. Siddhartha, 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 dovol mi odejít.